Tak ahoj přátelé, já vás zdravím do České republiky. Já jsem se tohle video rozhodl udělat protože dnes je vlastně den, kdy jsem před 2 lety zbalil svůj kufr a odletěl jsem na asijský kontinent. Nikdo tehda netušil, co všechno se z toho vyvrbí a můžu v tuhletu chvíli nyní říct, že 2 roky už se tady nacházím nepřetržitě na asijském kontinentu. Procestoval jsem různé země, ale většinu svého času trávím v Hongkongu. Já strašně rád tohleto město mám rád, i když je to velmi rušné město, ale jsou tady příležitosti, které mi otevřely oči. Kolikrát lidi se mě ptají, proč jsem tady, proč jsem opustil svou zemi, svůj kontinent. Víte, ono se to všechno točí kolem jedné věci. Já jsem v roce 2006 byl v Austrálii, strávil jsem tam 8 měsíců a Austrálie mi vlastně otevřela oči. Otevřela mi v tom, že svět není jenom naše republika, svět není jenom lidé, se kterými se stýkáme každý den a jenom navštěvujeme ta stejná místa. Ale Austrálie mi otevřela oči v tom, že lidé jsou různí a lidé se k sobě chovají zcela úplně jinak, když jsou v jiných pozicích, v jiných státech. No a když jsem se vlastně vrátil na konci roku 2006, kde jsem studoval angličtinu zpět do České republiky, tak to pro mě byl velký šok. A i když jsem strávil zhruba 8 měsíců v Sydney, tak návrat nebyl jednoduchý, chviličku to trvalo, ale zase jsem si zvykl, protože jsem byl vlastně doma, byl jsem tam, kde to znám, no a začal jsem pracovat, ale v tu dobu jsem věděl, že tohle není opět cesta, která mě čeká dalších 40-50 let, já nevím, možná víc. A začal jsem uvažovat, co když nastoupím na vysokou školu a budu mít nějaký titul, plus najdu si dobré zaměstnání. Super myšlenka, všechno se mi to utkvělo v hlavě. Nastoupil jsem na vysokou školu, vystudoval jsem 3 roky, ale během té doby jsem si uvědomil několik věcí a taky se mě do ruky dostala knížka od Roberta Kiyosakiho, Bohatý táta, chudý táta, která odstartovala celý ten svět, ve kterém jsem. Je to super autor, od kterého jsem přečetl neskutečně mnoho knížek a je to napsaným takovým stylem, že mi to úplně odemknulo něco ve své mysli. No a už tu dobu jsem uvažoval o způsobu podnikání, síťový marketing nebo multilevel marketing nebo marketing na doporučování. Lidi tomu říkají zcela odlišně, ale přesto je to stejné, téměř. Nebudu tady zacházet do detailu, co to ten business podnikání je, ale strašně se mi na tom líbila jedna věc, že nemusíte mít kapitál, když si chcete otevřít svůj vlastní biznis a vybudovat gigantický biznis. Navštívil jsem několik seminářů, které mě vlastně nějakým způsobem motivovaly, otevřely mi mou mysl. No a v tu dobu jsem se vlastně rozhodl, nebo taky jsem se stal součástí jedné společnosti a v tu dobu jsem se rozhodl, že nejlepší bude odcestovat někam do zahraničí. Nebylo to pro mě jednoduché, taky doma, že jo, rodiče a tak dále. Všichni věděli, jakou mám práci, měl jsem velmi dobrou práci, naučil jsem se tam velmi mnoho věcí, ale pořád to nebylo ono. Pořád jsem pro někoho pracoval, pořád jsem vydělával ty penízky někomu a já jsem byl pouze řadový zaměstnanec, tak jako 95% lidí na celé zeměkouli, kteří pracují pro těch zbylých 5%. No a já jsem se chtěl odlišovat, ale když se začnete odlišovat, tak okolí, přátelé, možná i rodina se na vás dívá tak trošku jinak, protože se dívá, proč nejste stále v tom stejném zaměstnání, máte výhody, máte budoucnost, máte kariéru, nějaký žebříček možností. Tohle to je všechno krásné, ale není to
to, po čem jsem toužil. V tu dobu jsem měl mnoho cílů, ale to nejtěžší rozhodnutí bylo opravdu zbalit si ten kufr a odcestovat někam daleko, kde nebude delší dobu návratu. Je to taková cesta do nepoznání. Vlastně nevíte, co vás čeká. Lidé jezdí do destinací, do krásných měst, na krásné pláže navštívit, ale je to jen pár týdnů, pár dní, možná měsíc, kde stráví dovolenou a pak se zpátky vrátí do toho stejného kolotoče. Ale to já nechtěl. Já chtěl něco víc. Já jsem chtěl poznat nepoznané, odkryt tu mapu, jak když hrajete strategii. Pošlete vojáčka někam, kde odkryje tu tmu, tu mapu a stále se má co odkrývat. No tak jsem prostě se sebral, koupil jsem si letenku a odcestoval jsem na Filipíny, do Manily. Strávil jsem tam 6 měsíců, nejenom v hlavním městě Filipíny Manila, ale bylo to i různé části Filipín, ostrovy a tahle ta země mě ukázala tu největší chudobu, ukázala mi taky bohatství, ukázala mi, jak lidé žijí v téhleté zemi a strašně mi změnila myšlení. Po Filipínách jsem se vlastně ocitl v Hongkongu, kde jsme i se svými kamarády začali spolupracovat s lidma a ještě vlastně spolupracujeme a budeme spolupracovat i nadále. Jsou to lidi z Nepálu, kde jim pomáháme budovat jejich společnost a jsem za to nesmírně rád, protože jsou to de facto jako kdyby to byli mý bohatí tátové. Ti, kdo četli knížku Bohatý táta, chudý táta, tak moc dobře vědí, kdo to byl bohatý a chudý táta. Já tady v Hongkongu jsem už téměř rok a půl, nejsem tady samozřejmě pořád, takhle Čína, Makao, různé státy, ale když jsem vlastně odjížděl z té naší republiky, tak jsem řekl, já přiletím, až vlastně uspějí. Ale co to je uspějí? Víte, lidi se na vás dívají ze začátku, hele, proč nezůstaneš radši doma, proč raději si neudržíš tu stejnou práci, kterou jsi měl, proč raději nemáš tu jistotu. Ale co to je ta jistota? Ta jistota neexistuje dneska. Jistota dneska není nikde. Když jste zaměstnaní, zítra vám může ředitel říct, hele, propouštím tě. To je úplně snadné. A to není ono. Nejlepší jistota je mít svůj biznis, ne 1, 2, 3. A pokud nemáte velký kapitál, ano, nemůžete si dovolit otevřít nějaký biznis, ale nejlepší je stát se součástí nebo budovat biznis, který je položený na síťovém marketingu. Mnoho lidí odsuzuje ten způsob, já jim to neberu, je to každého věc, ale každopádně mi ten způsob podnikání otevřel oči. A v Hongkongu jsem našel několik skvělých lidí, našel jsem tady kamarády, našel jsem tady lidi, kteří jsou na takové té stejné frekvenci. A jelikož už jsem nebyl 2 roky doma, ten návrat bude pro mě docela takový nárazový. Víte, ono, když strávíte určitou dobu v zahraničí a pak se vrátíte domů, mnoho se změnilo. Já kdybych ukázal takhle 5 prstů, tak já už ani těch 5 kamarádů v té naší republice nemám. Možná bych mohl napočítat do 3 a to mluvím o těch nejlepších kamarádech, protože lidi se mění a to myšlení a to všechno ve vás zůstane. Takže není to pro mě úplně tak snadné. Já v roce 2015 se chystám domů. Chystám se znovu navštívit naši Českou republiku, ale už dopředu vím, že to nebude na pořád, že se chci zpátky vrátit na asijský kontinent. Tady to funguje úplně jinak, to je úplně jiný svět, úplně jiná galaxie. Je to duchovno tady na vás čpí a hlavně lidé jsou zcela jiní. Naše republika je uzavřená, naše republika, ty naše zákony, politika, všechno, co se tam kolem toho točí, lidé pesimističtí, počasí, ano, ovlivňuje to všechno, ale když se začnete o tomhletom bavit s lidma, pokud si jdete třeba na pivo nebo někam, tak už to není takové, jak to bylo předtím. Takže
ta cesta, která mě v tomhletom roce 2015, těch cílů, které mám, čeká, bude neskutečně mnoho. A já bych chtěl poděkovat, já bych chtěl pozdravit všem kamarádům, rodině a hlavně svým nejbližším, že asijský kontinent nebo Hongkong, co všechno tady zažívám, je něco jako, já nevím kolik vysokých škol, to se nemůže přirovnávat. Tohle to je něco, co vám otevře oči. A zaměstnanec se mě nikdy nebude. Já nebudu pracovat pro někoho, já si budu budovat svůj biznis, který chci, aby běžel, a budu součástí různých společností, se kterým pomáhám, a hlavně učím se. Učím se a budu se učit a nebudu se přestávat učit. Chci mít každý den jiný život, nechci mít stejný stereotyp, navštěvovat ty stejné lidi, navštěvovat stejné kamarády, chodit pořád a jenom na stejná místa. Já chci cestovat, chci poznat různé zákoutí, různé světy. A lidé si většinou myslí, že celý svět je, že celý svět je o penězích. Já říkám, že ano, celý svět je o penězích. My musíme vědět, jak ty peníze získat. Tohle to je hongkongská $100. A je jedno, jestli já ty peníze vydělám tady, anebo je vydělám v České republice, anebo je vydělám v Americe. To je úplně jedno. Ale čím více peněz máme, tím více se nám svět otevře. Ale jak ty peníze získáme? Je to prostřednictví přátel, které máme. V jakém okruhu se nacházíme a s jakýma lidma se stýkáme. To je důležité, protože čím více přátel máme, tím více jsme bohatší. To je pravidlo, které já říkám. Já jsem tenhle rok vybudoval své webové stránky, jmenuje se to www.uptothegoal.com, což znamená vlastně v překladu vzhůru k cíli. Musíme mít určité cíle a nemůžeme nějakým způsobem přestat, ale musíme za nima jít. A mé znamení je beran, takže já jdu proti zdi a mě nestojí nic v cestě. Ale já jsem na to hrdý. Já mám rád svou cestu. Já tady strašně rád obklopuju se lidma, se kterými sdílíme stejné zážitky, stejné zkušenosti, děláme stejný biznis. A to je to, co mě v životě naplňuje. Já nemusím stávat, já nemusím chodit do práce, já nemusím být v 6 hodin ráno někde na šichtě nebo v práci. Tak to nefunguje. Život je svoboda. Já chci v budoucnu rodinu. Já jsem tady poznal přítelkyni a to jsem vůbec nevěděl, že se mi stane, že v Hongkongu poznám přítelkyni, kterou budu mít opravdu rád, do které se vlastně zamiluju, a chci s ní být, chci s ní procestovat různé zákoutí tohle světa. Ale zase, všechno je to o penězích. A jak my ty peníze získáme jako zaměstnanec, je nikdy nemůžeme mít. Tohle to je to, co bych chtěl s vámi vlastně sdílet pro tento rok 2015, jelikož 2 roky už se přesně nacházím na asijském kontinentu a jsem za to nesmírně vděčný. A chtěl bych nakonec tohle videa pozdravit, tady vrtulník, chtěl bych nakonec tohle videa pozdravit všechny, hlavně mou rodinu, kamarády, přátelé. No a je to v českém jazyce, takže jenom lidé v České republice si o tomhletom můžou pustit na YouTube a já věřím, že s těma nejbližšíma se v brzké době uvidím a všechno je možné. Jenom si zatím jděte, všechno je možné, nikdy se nevzdávejte a neposlouchejte okolí, že něco nedokážete, že na to nemáte. Jděte za svým, máte svůj rozum, své myšlení a dělejte to, co chcete dělat. A hlavně nezůstávejte na jednom místě a jděte dál, nikdy se nevzdávejte. Takže mějte se krásně a příští video chci udělat stejně tak o nějakém zajímavém tématu. Takže hezký den a z Hongkongu vás zdravím, ze slunečného Hongkongu, kde je zhruba 20 stupňů a mějte se krásně. Ahoj.